A jak jsem pochopila, tak významnou součástí života komunity tady v Křešicích jsou dobrovolní hasiči, je to tak? Ano, dokonce tady máme i 2 spolky, působí tady dvojí dobrovolní hasiči v Křešicích a tady v místních Záhořanech. A samozřejmě prostě bez hasičů si myslím, že ta obec jako by fungovala maximálně tak jako na 20–30%. A myslím si, že každá obec. Jako. Zajišťují právě akce pro děti, zajišťují celoroční volný čas těm dětem, organizují kroužky mladých hasičů, pořádají soutěže, dětské dny, hasičské plesy, bály. Když se stane nějaká mimořádná událost, tak prostě chlapi z výjezdových jednotek prostě vyjíždí na místo události. Přijde mi, že takový tmel komunity tady u vás a asi stěžejní roli i v případě nějakého problému s labem zvýšené. To určitě a hlavně jako díky tomu, že ty hasiči spolupracují nejenom v té vesnici, ale jako napříč těma obcema, tak doopravdy i nám hodně pomohli hasiči z okolních vesnic, zejména tedy den před Štědrým dnem a o Štědrém dnu, kdy jsme vlastně 24. prosince stavili protipovodňové hrazení z důvodu zvýšení hladiny řeky Labe. Takže jako doopravdy ty kluci přijeli, i když měli doma balit dárky a být s rodinou, tak prostě přijeli a doopravdy nám hodně moc pomohli. Takže jako za to velký fakt jako dík.